Se šíření koronaviru. Já věřím, že... A dovolte, abych položil tu úplně první otázku našim hostům. Máte řidičák všichni? Vyzkoušet všechny ty motocykly, které jsou vystaveny venku před univerzitním kinem Skala. Paní Ivana trošku vrtí, šla jako první, jeden z vašich mikrofonů. Paní Ivano, jak je to s vaším řidičským důkazem? Vrtí... Trošky jsem dělala v 9. měsíci těhotenství, takže když mě ten inspektor viděl, druhá věc, když jsem jela z takového kopce, tak jsem zároveň šlapala plyn a brzdu, takže za mnou seděl tatínek, který se, nevím jestli ještě, takový malý pouteček na Hungaroringu, kdy ten skuter a otočit ho. A jak jsem si na něj sedla, tak místo toho, abych jenom trošinku, jak vždycky říká s oblibou pana Abraham, ten tam sedí dodnes a absolvoval několik psychiatrických vyšetření, protože jsem mu tenkrát máme za to. Takže já mám za který byl velmi vtipný a jak jsem jela, a tak jsem dělala takovou rýhu. Několik let nebyla, ale možná už to asi přetřeli. No takže... Já ještě dodám pár slov k představení ředitelky automotodromu Brno. Stěny jsou dvě věci. Za prvé, paní Ivana Urmanová je vlastně rodem nikoli brňačka, můžu říct, přijela do Brna a už tady zůstala. Já se no tak, takže to je ten první důvod. Tak krásný automotor. Spíš bych řekl, nás málo, že šéfová v takovém oblasti. Když tam přijdete, tak styčnou osobu. Jdete tam vidět. Já vždycky říkám, že muži to mají jako radost. Protože pánové už začínají být možná trošku nervózní, že na ně mikrofon vůbec nezbyt.